18. července 2013, Karlička pop. 21. července 2013, Karlička poprvé na nočníčku. Je Bobek. Bobek, udělej, no, pořádně. Podívej se na tátu. Kaj, tak co, jak to jde? Kaj, tlačíš pěkně. Kaj. Kaj, udělej Bobek. Jak se dělá Bobek? Kaj. Kajenko, udělej Bobek. Jak se dělá Bobek? Kaj, jak se dělá Bobeček? Ještě zaber. Ještě zaber. A udělej ho do nočníčku, jo? Nebo tam jde jenom čiš. Udělej pustí vodu, jo? Ještě Bobek udělej tam do toho, jo? Jej Bobek. Kajíčku.